Nazdar lidi, jsou tady další bubliny a dneska se podíváme na to, jak Francouzi adaptovali do komiksu Conana. Nedávno tam vznikl docela zajímavý projekt, kde dali dohromady 12 tvůrčích týmů spíš jako mladších autorů a každý z nich dostal za úkol zpracovat jednu Havardovu povídku. Dostali volnou ruku, co se týče výtvarního zpracování, panelování, stylu kresby, takže ta postava Conana vypadá v každém příběhu úplně jinak. Jediné, co musí dodržovat, je to, aby to dějově odpovídalo té Havardově povídce. Aby to prostě byla adaptace a ne jako když třeba Conana dělají v Marvelu, kdy ta postava tam prostě zažívá dobrodružství, který si vymyslí scénárista, případně si vezmou jádro té Havardovy povídky, ale vystaví kolem něho jiný příběh. Ve Francii zatím vyšly 4 alba, česky máme první 3 v jedné knížce, kterou tady vydalo Argo, takže zachovává ten původní velký formát. A dokonce to vydalo i se 3 různýma obálkama, takže si můžete vybrat, která se vám líbí nejvíc. Máme tady teda 3 Havardovské povídky a protože každou z nich dělal jakoby jiný tvůrčí tým a k tomu Conanovi přistupuje jinak, tak si je pojďme rozebrat postupně. Celý to otvírá povídka Černý kolos, která se odehrává jakoby v orientálním městě, všude kolem jsou pouště a zrovna jako nacházíme Conana ve chvíli, kdy je žoldákem místní princezny, která na tom není úplně nejlíp, to město ohrožují různý jako sousední městský státy a tak dává dohromady armádu a přemýšlí, jak zrovna postupovat, jestli se bránit. Jenže na straně nepřítele je jakási jako prastará magie a Conan to nebude mít vůbec jednoduchý. Po stránce scénáře je tohleto fakt úplně taková ta klasická Conanovka. Jo? Máme tady meč, magii, máme tady neohroženýho barbara, který jako neváhá se vrhnout proti přesile a všechny rozsekací mečem. Máme tady krásné jako spoře oděné ženy a máme tady i nějaký právě ty prastarý města starobylou magii, která se dere na povrch a dělá tam bordel. Takže všechno, co jako ke Conanovi patří, je to taková ta klasika, ten scénář je docela přímočarej, asi vás úplně jako žádným zvratem nepřekvapí, adaptovaný je docela v pohodě. Měl jsem tady problém při té závěrečné bitvě, kde se prostě střetnou 2 obrovské armády a místy to bylo takový nepřehledný, měl jsem třeba problém zjistit, jak ta bitva vlastně probíhá, pak najednou je po ní a já jsem říkal, aha, a jak to teda vyhráli, co se vlastně stalo. Je tam spousta scén, které mi nebyly úplně jasný a může za to částečně kreslíř, který to zjednodušuje, že prostě nemůžete jako prokreslovat 10 000 vojáků na každém panelu. Občas to prostě dá tam pohled z dálky a my tam vidíme místo těch vojáčků spíš takové jako čárky nebo náznaky, což by bylo v pohodě. Jenže on s tímhle stylem kreslí i šípy, což dobrý šípy asi poznáte, protože střílí lučišníci a letí po obloze. Ale pak je tam i zápora, který používá černou magii a ta je taky jako tvořená černýma tečkama. A pak když tam máte toho záporáka a za ním jako nějaký tu černotu, tak vy nevíte, jestli to jsou vojáci nebo jestli to je tam magie. A prostě byly tam scény, kdy jsem fakt jako nevěděl, co se tam úplně děje. A měl jsem s ním fakt jako problém, kolikrát tam na něho se žene nějaká jízda, zasáhne i magie, mně úplně nebylo jasný, co se vlastně stalo. A tady jsem se trošku ztrácel a kreslíř to podle mě úplně nezvládá. Když pak jako vypukne ta bitevní vřava, tak tam se snaží zachytit chaos té bitvy, kde tam máme velký dvoustránky, tam je zachyceno několik výjevů, jako dobrý, ale nemá to úplně tu dynamiku a čekal bych takhle od jako velkého finále toho příběhu víc, protože všechno to směřuje k té bitvě. Samozřejmě má to pak ještě do hru, tam může Conan sám, tam to funguje jako skvěle, ale když má sledovat hrozně moc věcí, tak jsem z toho úplně nebyl tak nadšený. Co tuhle tu povídku ale naopak táhne, tak je to coloring a celkově je to zpracování. Jak jsem říkal, odehrává se to jakoby v Orientu a všechno to je laděný tady do těch orientálních barev, to znamená žlutá, červená a sem tam nějaká modrá, která je taková klidnější barva, třeba nosí ta princezna a ta práce s barvičkama je tady úplně skvělá, vždycky jako to dokáže navodit tu patřičnou atmosféru. Na to, že to vyvrcholí prostě obrovskou akční vřevou, tak je tam spousta scén, které mají spíš takový hororovější nádech. Tam princezna se tam svěřuje, že jí něco jako pronásleduje. A tam je jako je hezky vygradovaná atmosféra. Černý kolos je tak pro mě takový hrozně rozpůlplný komiks. Po stránce scénáře je to OK, klasická Conanovka, která vás ničím nepřekvapí. Kresba, s tou jsem tak jako bojoval, nemůžu říct, že by se mě úplně líbila. Ale není ani nějak jako špatná, je to prostě svůj osobitý styl toho kreslíře, který jako sedne k tomu
africkému nebo orientálnímu zasazení, ale co musím kreslíře pochválit, tak když je tam ta bitva a graduje, tak s každou stránkou je ta kresba taková jako syrovější a to se mu povedlo a to je jako moc pěkný nápad. No a pak je coloring a ten coloring to táhne a díky těm barvičkám tenhle ten komiks stojí za pozornost. A potom máme druhý komiks, a to Královnu Černého pobřeží. Což je další jako slavná havardovina, kdy Conan potkává královnu pirátů Belit a vyráží spolu zase jako najít nějaké starobylé město. A tohle byl pro mě komiks, který nefungoval a který se vůbec nepovedl. Není to ani tak jako kvůli scénáři, který zase jako funguje docela dobře až na závěrečnou část, kdy se něco stane, a místo toho, aby se tam pak jako nějak pracovalo s emocema, což ten komiks k tomu úplně spěje a nabízí se to, tak na to úplně kašle a zase tam skáče do akce, což jako nevím, možná to má taky ten Howard, ale působí to na mě hrozně nelogicky a ten závěr díky tomu nefunguje. Ale hlavní problém, co jsem s tímhletím měl, je kresba. Tady si proto zvolili výtvarný styl, který mě spíš sedí k nějakému komiksu pro děti, k animáku, k něčemu tak ke cartooningu, prostě vůbec to není kresba, kterou bych měl spojenou s Conanem. Schválně vám to tady můžu ukázat na krásném případu. V druhém a třetím albumu mám vždycky panel, kde jsou domorodci, kteří jako na toho našeho hlavního hrdinu koukají hrozně děsivě a chtějí mu nahnat strach. A teď se podívejte na to, jak je to dělaný v druhém albu a jak je to dělaný v třetím albu. To je diametrální rozdíl a ta kresba toho druhého alba na mě prostě vůbec nefunguje. Jo, tady jsem se do toho komiksu jako ne, že nedokázal začít, ale prostě mě to strašně rušilo a když tam byla akční nebo erotická scéna, tak jsem to prostě nežral. A jak říkám, díky tomu závěru tam ani nefungují ty emoce. Jo. Tady je prostě scéna, která je nejsilnější ze všech těch příběhů, nebo měla by být nejsilnější a ani to se mnou nehlo. Ale abych toto jenom nekritizoval, tak zase tady má, nevím, jestli za to může scénarista nebo kreslíř, ale má to jako strašně plynulý vyprávění. Jo? U toho prvního alba, u toho Černého kolose jsem se občas trošku sekal, zvlášť v té bitvě to bylo takový jako nepřehledný. Tady naopak se to čte hrozně plynule, hezky si tam hrají s panelama, když tam třeba na toho Conana nalítává nějaký netopíří démon, tak jsou mu uspůsobený panely na té stránce. A tohle je moc fajn, jako já neříkám, že by ti tvůrci byli neschopní, oni umí kreslit, oni tomu komiksu jako umí s tím komiksem pracovat, ale nehodí se to podle mě vůbec ke Conanovi. No a potom přichází třetí album Za černou řekou, všude máme v názvu Černá. A tohle je album, kvůli kterému byste si ten komiks podle mě měli koupit a který to všechno táhne neskutečně nahoru. Tady je zase strašně jednoduchý příběh, kdy Conan se nechal naverbovat do nějaké armády místní pevnosti. Prostě král chce zabrat nějaký cizí území a jsou tam domorodci Piktové, který zahnali kam se za řeku, jim se to samozřejmě nelíbí a snaží se to území dostat zpátky a furt na to tak jako pomalu útočí. Jo, strašně jednoduchý příběh, ale už má nějakou myšlenku, už se tady Howard snaží trošku nějaký poselství civilizace x barbarství a něco nám tím příběhem chce sdělit a jednak je to vyprávěný hrozně efektně. Tady tvůrci kašlou na nějaký experimentování, kašlou na nějaký osobitý a kreslířský styly, prostě jdou do toho tou poctivou evropskou cestou, takže se snaží spíš o jakoby realistickou kresbu a fakt to tomu strašně pomáhá. Když tady jsou ti domorodci, tak mají skvělý design, působí dobře děsivě, dokážou vzbudit nějaký emoce, dokážou vzbudit napětí. A i když tady máme postavu jako nějakého Conanova kamaráda, který se pak jako vrhá do akce, jak vy se o tu postavu bojíte a zajímá vás, co se s ní stane. To se mně nikdy nestalo u té Belit, která k tomu Conanovi měla mnohem blíž. Jo, tohle je příběh, který po všech stránkách funguje a takhle by to podle mě mělo vypadat. Vykašlat se u Conana na nějakou jako na nějaký experimentování. Jo, jako v pohodě, když mu tady dají brnění, dají ho na koně, snaží se ho udělat tak, jak to bylo u toho Howarda, fajn, ale nedělejte z něho jako hrdinu z animáku pro děti, no. Takže jsou tady tři alba, říkám, první je takový jakoby průměrný, táhnou to hrozně ty barvičky a myslím, že pokud jste komiksáci, tak za pozornost stojí, protože jako je zpracovaný zajímavě. Druhý, tedy mě ten výtvarný styl vůbec nesedl a nelíbil se mně a podle mě to není Conan. A třetí příběh, naprostá paráda. No, takže posuďte sami, jako jestli je to komiks pro vás. Já jako, pokud jste skalní Conanovci, tak asi jo, pokud jste fandové fantasy, myslím si, že asi se dají sehnat jako lepší věci a fakt jako echt dobrá jenom ta jedna povídka, no. To je z dnešních komiksových bublin všechno, díky, že jste koukali. Dejte vědět, jaký z těch tří alb se vám líbilo nejvíc, jestli vám sedl třeba ten dětský Conan z toho druhého alba, nebo já mu říkám dětský, a komiksu zdar.